Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte, uplujeme proti. Začneme dnes na novinkách a samozřejmě ve Spojených státech amerických. Přeji vám příjemný poslech. O příštím prezidentovi USA může rozhodnout až nejvyšší soud. Článek vyšel dnes ráno. O tom, kdo se stane příštím prezidentem Spojených států, možná rozhodne až nejvyšší soud. S takovou variantou počítá i současný šéf Bílého domu Donald Trump, který do nejvyššího orgánu soudní moci nedávno nominoval konzervativní soudkyni Amy Coneyovou Barrettovou. Myslím, že volby skončí u nejvyššího soudu, řekl Donald Trump 23. září. Svůj odhad poté ještě zopakoval v průběhu první televizní debaty o týden později. Z toho důvodu také trval na tom, aby po smrti soudkyně Ruth Baderové Ginsburgové na uvolněné místo nominoval svoji kandidátku. Spoléhám na ně, na soudce, že dohlédnou na volební lístky. Tou se nakonec stala Amy Coneyová Barrettová, s čímž opoziční demokraté nesouhlasili. Podle nich měl nového soudce jmenovat až nový prezident příští rok, což byla ostatně stejná argumentace, se kterou před 4 lety republikáni zablokovali nominanta tehdejšího prezidenta Baracka Obamy. Podle Trumpa ale bylo důležité, aby Spojené státy měly v době prezidentských voleb všech 9 nejvyšších soudců. Spoléhám na ně, že dohlédnou na volební lístky, řekl. Od té doby, co většina průzkumů předpovídá jeho prohru, začal Trump zpochybňovat legitimitu hlasování. Tak tady to je klasická manipulace. Samozřejmě, že ty průzkumy jsou tady od toho, aby formovaly informační pole ve prospěch toho, kdo má vyhrát. A vzhledem k tomu, že všechna média mainstreamu, ale i další, nebo téměř všechna v USA i po celém světě, jsou bohužel stále ještě v rukou Clintonoidů a podobných monster, jinými slovy též v rukou amerických státních elit, tak je jasné, jakého druhu ty průzkumy asi jsou. Pokračujeme v článku. Zkorumpované korespondenční hlasování. Úplně ze všeho nejvíc nedůvěřuje korespondenčnímu hlasování. Hlasování poštou bylo zmanipulované v několika volbách. Lidé už nyní vidí, jak nepravdivé a pomalé je. Výsledky voleb by mohly být spožděné o několik měsíců, napsal prezident před časem na Twitter. Podle něj nebylo 1% takto odevzdaných hlasů v roce 2016 vůbec započteno. Řada studií, včetně těch financovaných republikány, ale nikdy takové tvrzení neprokázala. Experti ujišťují, že 99,9% hlasování v amerických volbách proběhlo v souladu se zákonem. Trump v citovaném příspěvku také naznačil, že by až 20% zaslaných hlasovacích lístků mohlo být zfalšovaných. Ovšem na základě volební účasti z minulých let by 20% korespondenčních lístků představovalo asi 20 milionů voličů. Podle odborníků z Brennanova Centra pro spravedlnost je zfalšování voleb v takovém rozsahu nemyslitelné. Trumpovo zbrojení proti této formě hlasování je zarážející ještě v jednom aspektu. Sám prezident totiž, stejně jako viceprezident Pence nebo čelní poradkyně Kellyanne Conwayová, v minulosti korespondenčně odvolili. Podtitulek Konzervativní soudy. O tom, že Trump nepřijme výsledky voleb, už 3 roky vtipkuje komik a moderátor Bill Maher. Říkám to už dlouho, nemyslím si, že odejde. I kdyby prohrál o obrovský rozdíl, tak řekne, že je vše zmanipulované, fake news, uvedl. Po dobu svého prvního volebního období nominoval Trump celkem 217 federálních soudců, z nichž většina pochází z konzervativního křídla. Nejvyšší soud
už do letošních voleb stihl několikrát promluvit. Před týdnem zakázal státu Wisconsin počítat hlasy, které dorazí poštou až po úterním volebním dni. V případě Pensylvánie a Severní Karolíny naopak rozhodl opačně. Konzervativní soudci ale uvedli, že se k případu možná vrátí po volbách. Další článek k tomuto tématu je ze Seznamu zpráv. Americké volby a střední Evropa. Nervózní jsou hlavně Polsko s Maďarskem. Americké prezidentské volby sleduje doslova celý svět. Jak jejich výsledky mohou ovlivnit dění v Evropské unii? Koho si v Bílém domě více přejí ve střední Evropě? Za Atlantským oceánem se právě rozehrávají poslední hodiny boje o prezidentské křeslo. V oválné pracovně Bílého domu by na 4 roky chtěli usednout Joe Biden a Donald Trump, který obhajuje mandát. Ať už bude výsledek jakýkoliv, bude silně ovlivňovat i dění v Evropě. Jako šéf jedné ze světových mocností má prezident Spojených států enormní vliv po celém světě, ať už se jedná o zahraniční politiku, téma klimatu nebo vzájemný obchod. Tak já bych to trochu zpřesnila a řekla bych, že vliv mají ty klanové skupiny, které stojí za prezidentem Spojených států. Podtitulek Polsko a Maďarsko. Maďarský premiér Viktor Orbán explicitně podpořil kandidaturu Donalda Trumpa, a to v září letošního roku. Je dobrý pro střední Evropu, cituje Orbána agentura AP. Už v roce 2016 Orbán Trumpa podpořil, a to jako první evropský lídr vůbec. Oba mají společná témata, jako je imigrační politika nebo boj s terorismem. V roce 2019 navštívil Orbán Trumpa v Bílém domě, což v průběhu vlády Baracka Obamy neudělal. Orbánovo Maďarsko je však v dlouhodobém hledáčku Evropské komise, a to kvůli stále pokračujícímu omezování svobod, například médií nebo menšin. Abychom se nemýlili, jak to myslí Seznam zprávy, tak omezování svobod nikoli ze strany Evropské unie nebo Evropské komise, ale mají na mysli, že to Maďarsko a jmenovitě pan Orbán omezují svobody médií nebo menšin. Také další ze středoevropských lídrů, polský v uvozovkách Richelieu a šéf vládnoucí strany Právo a spravedlnost Jaroslav Kaczyński, má blízko k republikánskému kandidátovi na prezidenta Donaldu Trumpovi. V roce 2017 Trump navštívil Polsko a zahraniční média popisovala přivítání ze strany Poláků jako velmi vřelé. I v těchto vztazích se hovoří zejména o společných tématech Trumpa a aktuální polské vládnoucí garnitury. Kaczyński i Trump jsou na stejné lodi v otázkách migrace, klimatu, ale také co se týče boje proti levicově liberální politice. Vítězství Joea Bidena by pro Orbána i Kaczyńského znamenalo hledat si obtížněji cestu ke společné řeči se Spojenými státy. Demokratický kandidát totiž v rámci předvolebních mítinků jmenoval právě Maďarsko a Polsko, a to v negativním kontextu. Vidíte, co se děje od Běloruska přes Polsko a Maďarsko, kde se probouzí totalitní režimy, řekl přede 2 týdny Biden. No tak to možná řekl, ale jinak víme, že Polsko je hodně v drápech amerických státních elit, které právě zejména stojí za Bidenem, tak uvidíme. Otázkou však zůstává, zda si Polsko a Maďarsko bude chtít hledat spojence u jiných velmocí, nebo budou potenciálně chtít zlepšit vztahy s Joeem Bidenem. Jde především o vzájemnou spolupráci v rámci NATO. Například v Polsku je aktuálně stále přítomných 173 členů americké armády. Jedním z výsledků bilaterálního vyjednávání mezi Donaldem Trumpem a polským prezidentem Andrzejem
Jiřím Dudou byla mimo jiné i dohoda o umístění další tisícovky vojáků do Polska. Ti by tam měli být převeleni z Německa. Podtitulek Česko a Slovensko. Jak ale upozorňují analytici, pro Českou republiku a Slovensko může být situace diametrálně odlišná od vyšegrádských partnerů. S Donaldem Trumpem si obě země udržují sice relativně vřelé vztahy, což se dá dokázat na příkladu návštěvy českého premiéra Andreje Babiše v Bílém domě v březnu minulého roku. Vztah ke Spojeným státům by se však velmi pravděpodobně nezměnil ani po případném vítězství Joea Bidena. Podle analýzy Byrn by Andrej Babiš, případně i slovenský premiér Igor Matovič, naopak Spojeným státům mohli sloužit jako most směrem k ostatním členům Vyšegrádu. Spolupráce mezi Českou republikou a Spojenými státy je po roce 1989 rozsáhlá. No baže, to tedy bohužel. Co se týče ekonomických vztahů, v minulém roce byly USA pro Česko 11. největším exportním partnerem. Pro srovnání, Rusko je 12. největším exportním partnerem, Čína 17. Podtitulek Americko-evropské klima. Všechny zmíněné země, takzvané Vyšegrádské čtyřky, jsou ale samozřejmě především členy Evropské unie a právě budoucí obyvatel Bílého domu bude pro zahraniční témata i obecně unijní agendu naprosto zásadním hráčem. Uvidí se, zda protihráčem nebo spoluhráčem. Jedním ze základních témat, na kterých se Evropská unie neshodne s Donaldem Trumpem, ale naopak nachází společnou řeč s Joeem Bidenem, je klimatická změna a boj s ní. Pro Evropskou komisi je klima a politika s ní spojená jednou z hlavních agend, které vytyčil kabinet pod vedením Ursuly von der Leyenové. Oproti tomu administrativa Donalda Trumpa například odstoupila od pařížské klimatické dohody v roce 2019, na níž se v roce 2015 dohodly státy OSN. Ta si klade především společné cíle k dosažení uhlíkové neutrality. Joe Biden má problematiku klimatické změny vysoko ve svém volebním programu a věří v tzv. Green New Deal, tedy americkou obdobu evropského plánu na udržitelnou obnovu Green Deal. A teď jedna perlička z novinek. Měl smůlu na špatné přátele. Hledal místo v životě, říká o teroristovi z Vídně obhájce. Mladý islamistický radikál, který v pondělí zabil 4 lidi v centru Vídně, pocházel ze zcela normální rodiny. Řekl to v úterý podle agentury APA, čili APA, obhájce z procesu, v němž byl loni útočník Kuitim Feizulaj odsouzen k 22 měsícům vězení kvůli pokusu vycestovat do Sýrie a připojit se k teroristické organizaci Islámský stát. Dál už to ani číst nebudu, ale jak je vidět, tak pokud máte smůlu zřejmě tedy a hledáte místo v životě, tak zřejmě, nebo nevím, jak to ten advokát myslí, zřejmě tedy asi můžete vraždit možná i neomezený počet lidí. Pán Bůh ví, ale ta retorika skutečně zní nějak takto. Teď se ještě vrátíme k USA, ačkoliv zpráva je z rt.com. Lavrov prohlásil o téměř 2000 žoldnéřích v karabašské zóně konfliktu. Čili už jsou tam 2000 hrdlořezů. Nás velmi znepokojuje internacionalizace konfliktu mezi Náhorním Karabachem a Azerbajdžánem a privlečení, takže zavlečení, zkrátka dobře, příjezd bojovníků z Blízkého východu.
Opakovaně jsme vyzývali mezinárodní hráče, aby využili svých možností a zabránili přesunu žoldáků. Jejichž počet v zóně konfliktu se podle dostupných údajů již blíží 2000. Ministr připomněl, že toto téma nastolil prezident Vladimír Putin během telefonického rozhovoru se svým tureckým protějškem Recepem Tayyipem Erdoganem 27. října. Trvale pokračujeme v prosazování naší pozice různými kanály, čili v prosazování těch návrhů ruských různými cestami. Na začátku října arménský předseda vlády Nikol Pašinjan uvedl, že arménská strana má informace o účasti na nepřátelských akcích syrských militantů a teroristů, jakož i zástupců tureckých speciálních sil. Francouzský prezident Emmanuel Macron také hovořil o zahraničních bojovnících v Náhorním Karabachu. Tak si asi umíme představit, jak by se celosvětově začala situace zhoršovat, kdyby se na post prezidenta Spojených států amerických dostal Joe Biden. My se teď podíváme zase na Slovensko. Nejprve článek ze včerejška z hlavních zpráv. Náměstkovi ministra zdravotnictví USA se nezdá plošné testování. Negativní test druhý den neznamená, že jste negativní. Tak jaká je potom jeho výpovědní hodnota? Nápad týkající se celoplošného testování slovenského obyvatelstva na onemocnění COVID-19 vyvolal v zahraničí různé ohlasy. Někteří ho podporují, jiní zatracují. Ve Spojených státech amerických, které jsou pandemií koronaviru nejvíc zasaženou zemí světa, však nepovažují takovéto testování za smysluplné. Mnohými zpochybňované antigenové testy se nelíbí ani náměstku amerického ministra zdravotnictví Brettovi Girorovi. Negativní test druhý den neznamená, že jste negativní, tak jaká je potom jeho výpovědní hodnota? Neznamená to, že za 4 dny můžete jít za babičkou nebo na 6. den přestat používat roušku, prohlásil pro televizní stanici CNBC. USA evidují už více než 9,2 milionu infikovaných osob. Z pohledu celkové populace jsou to necelá 3% obyvatel země. Slováci jsou na tom mnohem lépe, jelikož koronavirus doposud zachytili u zhruba 1% občanů. Podobný výsledek mělo i víkendové plošné testování. Míra infikovanosti na Slovensku je relativně nízká, je lepší než v téměř všech státech USA. Výjimkou jsou jen Oklahoma, Louisiana a Havajské ostrovy, píše web inquires.com. Tak v tom případě, vážení přátelé, je o něco větší záhadou, proč se vůbec na Slovensku to testování dělalo. Jestli to nebylo na zakrytí nějakých jiných cílů, například, aby tam pozvali tu armádu, nevím, těžko říct, nebo vyzkoušet si organizaci. Každopádně zorganizované to bylo perfektně, čehož by negramotná Matovičova vláda nebyla vůbec schopná, takže nějaké cíle tam sledovány byly. Samozřejmě minimálně to, že když ti lidé se ukázali jako poslušní, tak bude potom daleko jednodušší jim vnutit a přinutit je, aby se nechali očkovat alias čipovat. Také je to součástí deptání obyvatelstva, ale stále více se zdá, že Igor Matovič má ještě nějaký další, mnohem důležitější úkol. Možná opravdu je to způsobit na Slovensku naprosto nestabilní situaci, vyhnat lidi do ulic a zažehnout nějaký skutečný Majdan. Kdo ví, uvidíme, jak se to celé
bude dál vyvíjet. Protože teď už je nad slunce jasnější, že Česká republika a Slovensko jsou pod bezprecedentními útoky vnějšího řízení a ty útoky směřují na samou podstatu státu. Je tady jasná snaha o naprosté zdiskreditování vlád a státních systémů jak na Slovensku, tak v České republice a to si myslím, že bude jedním z těch cílů, které jsou těmito akcemi sledovány. Sice si neumím představit v tuto chvíli, jak by to byly schopné ty mezinárodní nebo tedy nadnárodní síly provést, nicméně pokud bychom se i dále ukazovali jako země naprosto neschopnými, například při řešení koronaviru, no tak si zase na druhou stranu umím představit, že by nás mohli označit za nebezpečnou zónu a vnucovat nám sem otevřeně nějaké vnější řízení, nějakého protektora, kterému by se samozřejmě říkalo jinak, konec konců, co jiného, jsou již ti v uvozovkách pomocníci, v uvozovkách lékaři z cizích zemí, kteří tady a na Slovensku už jsou. Další článek je z nvoo.org. Záchranný pás pro 44 milionů. Někteří američtí ekonomové a politici oprašují ideu, která zajistila hospodářskou stabilitu dvou mocných říší před 5000 letími. Odpustit nejpotřebnějším lidem dluhy. Současný vládnoucí hospodářský systém a finanční kapitalismus je nenasytný otesánek na peníze, protože roztáčejí kola a je práce, lid z podhradí má prachy a kupuje, co potřebuje a po čem touží, kola frčí rychleji a zisky rostou. To je pozitivní začarovaný kruh. Vlastně byl, protože v posledních letech nastal zádrhel. Mzdy ustrnuly a ceny letěly nahoru. Aby se kola nepřestala točit, centrální banky začaly přisypávat do systému stále levnější úvěry. Doping zabral, ale vytvořily se dlužní bubliny na prasknutí, z nichž se ozývá volání po stále větších dávkách peněžní drogy. S tím by banky, které tvoří peníze ze vzduchu, neměly žádnou potíž a půjčovat je lidem je výnosný biznis. Problém spočívá v nebezpečí, že se dlužníci předávkují a skolabují jako feťáci. Hrozí sklus do další finanční krize z riskantních a nedobytných úvěrů. Jak jej odvrátit nebo alespoň zpomalit? Chtělo by to nějaký trik, něco jako druhou šanci. A co kdyby? Co třeba lidem odpustit staré dluhy, aby byly znovu bonitní? Genialita této myšlenky spočívá v její jednoduchosti. Můžete si o ní myslet, co chcete, ale oddlužení je lepší způsob povzbuzení hospodářského růstu, nežli rozhazovat lidem peníze zdarma z helikoptéry, jak kdysi navrhl otec neoliberální ekonomiky Milton Friedman. Na dlužní odpustky vsází Elizabeth Warrenová, Bernie Sanders a Chuck Schumer, tři špičkoví politici demokratické strany, kteří si všimli, že během posledních 30 let studium na amerických univerzitách silně podražilo. Získat bakalářský titul je dnes o 1000% dražší, nežli v poslední dekádě minulého století. O 1000%, přátelé? Je to vůbec možné? No asi ano, když to autor píše. Tři demokratičtí mušketýři tudíž chtějí začít zrušením dluhu za univerzitní vzdělání, který dnes přesahuje 1,6 bilionů dolarů a pro dobrou míru také škrtnout dluhy studentů za zdravotní péči ve výši 81 miliard dolarů.
už se jim podařilo prosadit v kongresu zákon, kterým se omezenému počtu absolventů sníží dluh o 10 tisíc dolarů. To je jako když plivne do moře. Proto ti tři dobrodinci podali ambicióznější návrh zákona, který by smazal studijní dluhy do výše 50 tisíc dolarů všem. Hlásají z tribun i obrazovek, že prominutí studentských dluhů představuje účinnější pobídku nežli snížení daní bohatým, protože hodí záchranný pás 44 milionům Američanům. To je možná pravda, namítají kritici, ale na rubu stejné mince stojí, že se tím zvýší současný státní dluh 26,94 bilionů, nejméně o další bilion. Nu, a co má být, odbývají je zastánci oddlužení, když každý rok utrácíme 750 miliard na zbrojení. Warrenová připustila, že značná část studentského dluhu je nedobytná, protože univerzitní vzdělání již není místenkou v první třídě rychlíku do budoucnosti. Tou jsou dnes styky a protekce. Harvardské poradní centrum pro kariéru neskrývaně prohlašuje, když máte vybrat lidi pro vaši pracovní skupinu, šance je, že se začnete ptát přátel, zda mohou doporučit někoho, koho znají. Na základě osobních doporučení je obvykle obsazeno téměř 80% volných pracovních míst v národním hospodářství. Ideu dlužních odpustků podporuje řada významných ekonomů, mezi něž patří Michael Hudson, který se proslavil tím, že předpověděl krach riskantních úvěrů v nákupu nemovitostí v roce 2008. Není sporu o tom, že dluh vede k nestabilitě společnosti, píše ve své nedávno uveřejněné knize A odpusťme jim jejich dluhy. Ačkoliv autor se v ní zabývá hospodářskou politikou 5000 let starou, kterou uplatňovaly dvě někdejší mocné říše, sumerská a babylonská, kniha se takřka přes noc stala bestsellerem odborné literatury. Hudson vysvětluje, že vládci obou říší se snažili občasným odpisem dluhů docílit, aby občané nemuseli dřít na lichváře, mohli prací uspokojit své potřeby a navíc ještě pomáhat na veřejně prospěšných dílech. Ku podivu tato idea klapala, uzavírá Hudson. Společnosti, které rušily dluhy, se těšily ze stálého růstu po tisíciletí. Ano, máte pravdu, nelze srovnávat dnešní dobu s tou dávno minulou, kdy na zemi nebylo tolik lidí a neklaněli se falešnému bohu konzumu. Víte ale, že o úlevu dluhů pro majitele domů usilovala krátce před zmíněnou krizí nemovitostních půjček vláda prezidenta Baracka Obamy? Škoda, že neuspěla. Věděli bychom víc o tom, zda a jak by ta stará idea mohla fungovat v soudobé společnosti. Ano, odpustky by mohly způsobit amorální chování jisté části lidu v podhradí, ale co je to proti amorálnosti, ba sprostotě, že 8 zazobaných chrobáků valí před sebou stejně velkou kuličku jako polovina chudých mravenčíků naší planety. Takové bohatství je švindl a zlodějna, co jiného by to mohlo být? Ptá se autor na konci tohoto článku. Článek napsal Jan Vítek. Ano, oddlužení, o tom se bude určitě mluvit stále častěji, ale tam je důležité to, za jakou cenu by to oddlužení bylo provedeno s největší pravděpodobností za cenu vzdání se vlastního majetku, pak možná za cenu povinného očkování nebo něčeho podobného, alias čipování. No a nakonec to dopadne tak, a takový také je plán, že lidem dají nějaký mrzký peníz, nějaký nepodmíněný příjem na základní potřeby a budou je držet buď doma pod zámkem, anebo
pokud tedy budou očkováni, tak jim dají kreditní systém a budou se moci pohybovat jen tam, kde jim to bude dovoleno a kupovat jenom to, co jim bude dovoleno a tak dále a tak dále. Zkrátka dobře, to oddlužení by znělo dobře, pokud bychom nevěděli, čemu má ve skutečnosti posloužit. A cílem toho není nic jiného než totální kontrola a zotročení lidí. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Plujeme proti všechno. Já vám děkuji za pozornost a dáme si písničku a následuje kulturní večer, vlastenecké čtení, již 8. díl knížky Františka Kožíka o Karlu IV. Pěkný večer.